Tak zdravím lidi, vás vítám zase na Prominu. Dneska tady mám dva hosty. Myslím, že to bude docela sranda, protože už tady kecáme jako asi 20 minut a je to vlastně celý sranda. A jsou to zástupci vlastně oba špičkoví kulturisti a dva kulturisti a trenéři z úplně jiný generace a z úplně vlastně, no asi zkušenostma možná ani ne, ale prostě jiný generace a jiným pohledem na věci, který vlastně se dějou v kulturistice i v té trenérské praxi, takže já se jich tady budu ptát tak nějak trošku to budu se snažit pokládat do dnešní doby. Takže Láďa Kurčík, mistr Evropy, několikanásobný finalista mistrovství světa. A druhý mistrovství světa. Zdravím, ahoj. Ano, a Lukáše znáte, to je takovej mladíček v kulturistice, i když vyhrává skoro všechny diamondy a všechny pohárovky, na který jde závodit. Tak čau lidi. Ahoj. No a čím to odpinknem, tyjo? Na co já jsem se vlastně chtěl ptát? Protože já sleduju Láďu a mám nějaký dobrý glosy vždycky na Facebooku. Je mi vždycky, jakhle něco vypadne. A vždycky je to docela trefný. A možná bych začal úplně takovým tématem, a zajímá mě, jaký na to budete mít názory. Je to v podstatě online coaching. A odpíchnu se od toho vlastně, co začal Láďa, nahazoval nějaký příspěvek na Facebooku na tohle téma. Já do toho vlastně nebudu nic říkat a první by měl začít starší, takže jako vlastně já asi nebudu říkat, co ty jsi tam hodil a možná to pak doplním nebo se doptám. Takže jako pojďme se bavit o online coachingu na začátek. Já si odkašlám. Hele, já mám na online coaching jakoby jasný název ve smyslu. Oddělme, zásadně nejdřív hned na začátku oddělme online coaching závodníků, sportovců, kulturistů, fitnessáků. Pochopitelně, tam nemá smysl to řešit, je to jasná věc, kdy pochopitelně je to normální praktika. Ty můžeš mít kouče z druhého konce světa, že jo, prostě, nebo nejméně z druhého konce republiky, je to možný. Osobně si myslím, že i tam je potřeba nějaká interakce, jednou za čase vidět, ale rozumím tomu, tak jak si vezmeme nedávný případ nejúspěšnějšího českého kulturisty posledních kolika 15 let, Lukáše Osladila, který ho takhle trénoval Josh Farach naprosto v pohodě. Oddělme závodníky. Já mám totiž velkou výhradu k online coachingu jakoby hobby klientů. A počkej, já tě tam skočím trochu. Jo. Ten online coaching vlastně. Ono právě hrozně, ty lidi nemají do toho ten vhled, my ho máme, že jo? My už jako jak se v tom pohybujeme roky a to. Ale online coaching, ty se bavíš u, řekněme, profíka nebo u pokročilýho závodníka typu Lukáše nebo něco takového. A tam by bylo asi potřeba říct, co ten online trenér takovejhle s tím závodníkem jakoby řeší, jo. Protože on s ním určitě neřeší no rozhodně s ním neřeší techniku cviků, že jo? Rozhodně s ním neřeší. Teď já nevím, já popravdě nevím úplně, jak tyhle online konzultace probíhají, takže to nemůžu říct, ale pochybuju, že s ním nějak zásadně řeší i jako třeba složení tréninku. To bych ale já si myslím, když se bavíme o top sportu, tak pokud vycházíme z toho, tak řešíš, řekněme, suplementaci, řekněme, biochemii pravděpodobně, nějaký subjektivní problémy, že jo, někde něco. Tak nesedí. Vezmeme to po a stravu jako takovou, určitě. Vezmeme to asi po pořadě. Takže primárně asi řeší výživu, ano, že jo. Jasně. Souvisí se s formou, že jo. Kdy děláš nějaký checking formy, kdy asi ty lidi si nastaví nějakou vizuální kontrolu přes počítač nebo přes fotku. Máš tuhle zkušenost, Lukáši, že jsi s někým tohle mám, jako vyjel? Mám spoustu úspěšných klientů, který právě jakoby takhle připravují formu online coachingu. Dokonce teď připravuju člověka, který byl na Olympii. Jo. Formu online coachingu. Ale bavme se teda, vezmeme to jako fakt jako do hloubky, protože ono hrozně věcí jakoby na tom internetu se pak jako zkreslí, protože ty lidi si to všichni vysvětlejí podle svýho. Jo. Takže ta výživa, ty to vlastně praktikuješ, nevím, ty Láďo, jestli já si někoho... prostě hlavně myslím takhle. Já jsem na online coaching, protože jsem neměl nikdy závodníka takhle daleko. Respektive, mám to tak jako, že si. Že jezdil mi kluk třeba z Německa, chtěl závodit a my jsme se viděli, nastavili, on po měsíci až po dvou přijel. A pochopitelně, tam nějak konzultuješ, bavíš se. V tom životě se děje něco, i u toho závodníka. Pořád se teda bavíme o sportovci, o závodníkovi, jo? My úplně nerozlišujeme na jak strašně vysoký úrovni, ale výkonnostního sportovce.
je to pak jasný, je to to, co jsi říkal, Pavle, tam asi neřešíš úchop a tak, tady tyhle blbosti řešíš, tady to chce, seš ostřejší, měkčí, hladší a souvisí se s tou stranou, to dává smysl. A můžeš no? hodit nějaký tréninkový typ, třeba zaměř se na, na tohle, jo. na negativní fázi jo, nebo tak. něco. Ale myslím si, že to hodně vychází, že vy se musíte znát, že tam musí být interakce, že o sobě musíte vidět, ty musíš si myslím vidět, s kým pracuješ. Jo? Jak trénuje. Tak jo, protože neřešíš, ty nepotřebuješ někoho vychovávat, že na onlineu nepotřebuješ někoho vychovávat, jestli má ještě přitlačit a dát si opakování, tak se seberady domů, že mě napadá teďka taková myšlenka, že jako by možná bylo dobrý vlastně si hodit, nebo jestli to vůbec jde rozdělit, jako ten, neříkat tomu možná online coaching, ale online mentoring. Asi tak, přesně. Že ten člověk jako pracuje vlastně a v podstatě toho člověka jako koriguje tak, na té cestě. Je to přesně, jak jsi to řekl. Zkušený závodník, jako je třeba Lukáš, který už prostě ví, co má dělat, tomu opravdu nemusím vysvětlovat, co dělá, nebo Tomáš takhle dělá lidi. Ten Lukáš byl, to je přesně mentoring o tom, protože už jsou to v podstatě partneři, kdy se do téhle fáze dostaneš, když už ty sám si něco vyhrál, nejseš úplně, hele, pojď sem kam jdeš, tady si zkusit prostě vyprdět se v Kutní Hoře, prostě při kondičkách, že jo. Asi je to možný, že to někdo dělá, že si za tohle někdo bere peníze. A dokonce, že někdo je takový blázen, že tohle je ochotný platit, že od bodu nula do toho jde. Ale mezi závodníkem zkušeným, jasný, a jak říkáš, je to přesně spíš mentoring, jo, nastavování, kdy ty si s ním povídáš, pracujete, bavíš se, řešíš tu jeho mentalitu, co se děje v té hlavě a pracuješ s nějakou elementární zkušeností toho člověka. Bych řekl já teda, jakoby, takhle bych to viděl. Nedokážu si vůbec představit jinak tohle dělat. Jo. No vlastně, takhle. No, Lukáš vlastně tenhle mentoring vlastně víceméně praktikuje, má nějaký zkušenosti. Ale tam právě já bych chtěl jako dneska plno lidí, že jo, nevím, jak to říct, jestli móda nebo něco, ale plno lidí si prostě zaplatí a koupí si jako jídelníček. Ano. Jo. A já říkám, já třeba taky, jako když mě někdo osloví o spolupráci, tak já jim řeknu, hele, já ti jídelníček psát nebudu. Ano. Protože, taky nedělám. Protože to je krok zpátky, jako jo. To není jako krok vpřed. Jako ten trenér by neměl, anebo teda pojďme, když to děláme online, ten mentor, jako by měl určitě neřeší, ani s Lukášem to určitě ano. Farah neřešil, přesně. Že si má dát ve 13.30 rejži s masem a to. Ale nastaví nějaký makra a pracuje s tím, že ten člověk má základní nějaký povědomí o tom. Že? Je to přesně, jak to říkáš. Já říkám vždycky klientům takhle, u závodníků vůbec ne. Ale klient, když říká, že chtějí jídelníček, říkám, jídelníček dostanete v restauraci, až se přijete na jídelníček. My nastavujeme food plán. Asi mám název videa teďka. Jo, prostě je to tak, že ty jsi to přesně pojmenoval, Pavle, jo? Prostě ty děláš food plán. Na základě nějakého vizuálu, nějaké zkušenosti, kam to někam směřujete, tak děláš food plan, nastavuješ makra, nastavuješ třeba kalorie, nastavuješ živiny, ale jídelníček, to si zajde do restaurace, tam ti ho předloží tady prostě nahoře a to, tam máš jídelníček. Rozdíl je, když to vezmu k těm úplně hobby klientům, ta paní, která ti fakt chodí dvakrát týdně se vyprdět, ta paní Nováková a ona chce cvičit a ona moc neví, tak jí dáš jídelníček, mám takovou jako formu 30-denního jakýhosi plánu, který ty nastavíš, vychází mi z toho, že to bývají dámy v letech, ona má 75 kilo a ty jenom vysvětlíš, že takhle, já jim tam třeba uvedu dokonce jedno možno jídlo v restauraci třeba, mám typický příklad klientku, jezdí po republice furt v autě, jo, tak ty to tak jako nastavíš a ona není úplně, ona pochopitelně si nechce úplně dělat misky, ne, že by si neudělala žádnou, ale nechce úplně jíst, ani nemůže ze své pozice prostě manažerky, jo? Tak ty jim to vysvětlíš, uděláš jí ten jídelníček, jo? Food plan, který říkáš, tady to můžeš nahradit tímhle, tímhle, tady to není nutně, že to musíš mít z rýží, můžeš mít klidně s bramborama, ale jo, nastavíš jí ten schedule. A oni to dokážou většinou dodržet tyhle lidi. Ale to jsou vysloveně ty hobíci, jak říkáš, asi si jaký nemyslím, můžeme se toho Lukáše zeptat, ale nemyslím si, že by George Farah mu říkal, tady je s rýži a tady je s bramboj, to on asi ví, co má dělat. Vycházíme z toho, taky tě to nikdo neučil. Asi předpokládám Lukáši, nebo jestli je to vedeš až takhle ty lidi, co ale já většinu lidí teda vedu, že jim fakt jako vypisuju úplně od snídaně až do večera. Ale asi to ovlivňuje to, jako jak je zkušený, ne? S kým, koho máš před sebou, ne? Jako jo, ale
i třeba jako ty zkušenější, někteří si to vyžadují, že prostě tak. To chtějí mít jasně napsat na papíru a já podle toho pojedu a nechtějí prostě se stresovat, jestli bude lepší brambory nebo jestli bude lepší rejže, ovesný vločky, tam už je moc vlákniny a víš, jako nechtějí nad tím přemýšlet. Já tam zdroj třeba, sacharidy máš tyhle a pro různý období třeba jsme v nějakém objemu takzvaném, tak v tomhle období chci, abys nevynechal, jo. Já mi říkám i například, říkám, tyjo, nežerte furt tu rejži, jak psi, ty vole, jako, co budete jíst před závodama, jo, víš, co myslím. Čili snažím se, ať mají diverzitu, že jo, prostě, ať tam je rozmanitost. Je to pestrý. Jo, a to jim musíš napsat, jo, tam musíš napsat, že chci, aby měl třeba třikrát týdně celozrnné těstoviny, třeba. Mm-hmm. Ale nedávám jim, že v úterý na oběd má těstoviny, jo, tohle ne, tohle, jak říká Pavel, tak vycházíme z nějakého elementárního mozku v hlavě těch lidí, jo. Prostě. Ono je to i o mentálním nastavení jako těch lidí, že jo? Jako tam je to hodně, je pravda, jak říká Lukáš, že někdy ty lidi jako potřebujou na, protože ty lidi dneska padají do takového jako autismu, jako, jo. Jo? A že někdy mají jako potřebu jako nějakého toho přesného plánu, aby se jako tím jako psychicky uklidnili. Ale já vždycky se ty lidi snažím jako dostat do toho, že by měli jako o tom začít přemýšlet, měli by chápat, proč to dělají. Jako to, když se bavíme u těch jakoby začátečníka. Jo? Jako ten, a zase, tak oddělme začátečníky, aby jsme začali vlastně úplně od začátku. Tak vlastně asi se shodneme všichni tři tady na tom, že začátečník, pokud se budeme bavit o trénování, takže prostě online trénovat nejde. Tak. To jsme asi a to si ale myslím dokonce i Pavle, že je začátečník a kluka, který už odzávodil nějaký juniory, má za sebou jedny Čechy juniorů. To je pro mě furt jako začátečník, z pohledu kulturistiky. Jo? Když ne, že každý, kdo si skočil prostě jednu Kutnou horu, říká o sobě, že IFBB competitor prostě, ale vychází mi začátečník pro mě, někdo, kdo nemá za sebou několik závodů, kdy ani nemá vyzkoušen, jak to tělo reaguje, je pro mě pořád jakoby začátečník, 17, 18, 19, je tady kluk, holka, já vím, víme, jak to bývá, oni hned někoho chystají prostě a tak dále, protože ještě neznají vůbec funkci svého těla. To je vedlejší, ale jo, pro mě to slovo začátečník je někdo, kdo už jako kdo ještě pořád jako doznačí mi neví, co se a toho učíš, jak ty říkáš, trošku mentoruješ, vychváváš. A pak je pravdou, že jsem měl taky lidi, už kluk, který byl inteligentní, schopný, ale ten chtěl vědět, že mrkve si může dát dvě. A ne takhle asi velký, ale že ty mrkve mají mít 13 cm. Jsou takový jako lidi, někdo je takovýhle blázen, jo? Je to tak, a je to prostě tohle, jak říkáš, my jsme trošku jako autisti někdo a chce vědět, že do toho jabka si má kouknout 6x a 5x. Nese mu to klid, ale tohle asi nemáme na mysli, jo? Ne, já rozumím přesně, co s tím myslel, ale a že Lukáš to pro někoho takhle má, ale máš dvojí typy a dokonce to velmi často, že tady furt kafe, nesouvisí třeba se vzděláním nebo úplně s inteligencí a s takovou účelovou inteligencí. Ne, to souvisí s mentálním nastavením, tak, podle mě. Jako... A nebo já tam můžu někdy jako účelová inteligence, můžeš mít kluka, který vystuduje VŠE, ale chce vidět, že ta mrkev má být 2 kusy, 10 cm dlouhá a průměr 1,5 cm třeba. A pak máš kluka, který je vyučený nějakým truhlářem a říkáš mu, hele, dej si to jabko, si dej jedno, a on ví, že tím nemá vybrat tu největší kouli, co tam najde prostě v tom regále v obchodě. Tak nějak normálně jako jo, prostě, ale někdo pro ten klid, jak to říká, potřebuje prostě vtipný to exemplární nastavení. Vtipný je, že ve finále budou mít oba výsledky vlastně tak, stejný. Přesně. Protože tyhle věci, to jsou ty nepodstatné věci, které oni tak, někdy řeší. Ale já jsem chtěl jako se vrátit k tréninku. Jo. Já vždycky říkám, když někdo přijde, jako že trénovat, jo, a řekne mi, cvičím tyjo, prostě 2 měsíce nebo 3 a to, tak já mu říkám, hele, hlavně si neplať žádného online trenéra a jdi k někomu, s kým, a dej mu třeba, já nevím, dej mu třeba 1000 na hodinu. Je to úplně jedno, ale dej mu a někoho, kdo má zkušenosti, kdo umí cvičit a kdo tě naučí vyvinout tu intenzitu, kdo tě naučí tu techniku, to třeba Lukáš, jo. Hele, já cvičím 30 let a i teď pořád jsou pro mě tipy od Lukáše na ten trénink jako zajímavý. A jsem rád, když se se mnou zacvičí a řekne mi, jako hele, tady ti to zabírá, zkus to zmáčknout takhle. A vždycky těm klukům říkám, ty potřebuješ někoho, kdo tě naučí vyvinout tu intenzitu a naučí tě procítit ten sval. To je klíčový. To jestli cvičíš prsa se zádama nebo prsa s ramenama. To není podstatný.
A přesně, když tohle se naučí ten člověk, získá ten pocit těch svalů a tak, tak může mít podle mě, to, můj jako názor, může mít online trenéra, ze kterým bude řešit, hele, pojďme rozdělit ten trénink takhle, pojďme se zaměřit na to a na to, pojďme dělat výživu takovou a takovou. A pak si myslím, že když je i ten pokročilý jako závodník, tak když to není nějaký mega egomaniak, takže i pro něj, protože to vlastně používá tenhle ten systém, co já vím, Tomáš Bureš. Že prostě má ty lidi, ty si trénují tak nějak sami. Ale prostě jednou týdně, jednou za 14 dní přijedou za tím Tomášem, který jim ukáže, jak ten trénink má vypadat a oni z toho těžej. To mi přijde taká jako optimální. A s tím, jako... ty s ním procvičíš. Tak z toho, jak spolu cvičíme, já mě tak jedu jednou týdně a nejde jenom o to, že jedeme tohle, zvedáme takhle, ale vidím, co se děje. Jak říkáš, to mentálním nastavení, jak mu klesá, stoupá energetická křivka během toho tréninku, co se děje, protože závodník jako Lukáš už nebudeš učit, že má ruku přetočit výhled. Ne, že by to nešlo, ne, že by to jako podnět nebylo možný, ale on už tohle všechno někdy viděl. Že? A ta, tam je možný to, že když ty to vidíš, tak řekneš Lukáše, zkus to zatlačit tak, takhle. Tak, a on ti řekne, hele, to cítím, nebo ti řekne, ne, to mi tam nejde. A samozřejmě inteligentní, nebo tak jako účel normální inteligentní kluk to zkusí, protože řekne, proč by ne. Jo? Tady jde o to ve chvíli, kdy se začne tlačit nějaký, jako já, mě už nikdo nemá co učit. Jasně, ty už jako zhruba víš, jak co nabírat a dělat. Sám si z toho hodně ochutnal, ale vždycky může přijít někdo, kdo ti něco ukáže. No, není to úplně jako z prdele s prominutím, že někdo má něco jinak. Jo? A dneska se řeší intenzita, taková ta, mě fascinuje taková demonstrace úsilí, každý řve tlačí a ty pak vidíš, že vůbec nevnímá ten sval, třeba, jo? A to v tom onlineu, jak ty si říkal na začátek, ty ho učíš, toho někoho, ty ho v podstatě jako vedeš metodicky, aby bys chápal, co se děje, že prostě leg press není jen, že přesouvám nohy, mě teď řekl vtipně klient, takový klasický hobby klient, mi úplně vážně řekl, když cvičím s tebou, tak mi to dost jako bolí. Já když jdu sám, tak si poslouchám ten podcast, mi říká, a já se soustředím na ten podcast a vůbec jako nevím, že to cvičím. A já říkám, a klasický hobík, a říkám, jestli mě prdel. Jako říkám, tak to tady normálně, i když chodíš sám a posloucháš podcast nějaký, jakýkoliv při cvičení, tak si vyhodil peníze za to fitko, zaplatil si, já nevím, kolik máš tu permici za ten podcast, co tu hodinu a půl posloucháš. A on, ne. Z pohledu fyziky F, práce provedena, ale z pohledu zatížení svalů nic. A on na tebe kouká a nám, jo, a nám to přijde na hlavu, ale ty lajci to fakt takhle vnímají, že on musí udělat ty pohyby. Stejně tak, jako on, když chodí běhat, tak oni ví, že musí uběhnout, jo, x metrů, tak oni si myslí, že x těch pohybů, jakkoliv prostě udělané, provedených, je splněno, jo. Ale to je to, co říkáš, tohle je coaching, trénování, naučení, než se dostane do fáze, že už můžete dojít do té fáze, o které ty jsi mluvil, že už fakt je to ten mentoring. Teď jsem si to měl napsat, jo. Mně napadly dvě věci při tom, co si teďka, o čem jsi mluvil. Jo. A vlastně dvě témata, které teďka běžejí tím online prostorem. Dvě největší témata. Progresivní přetížení, jo. A pak vlastně i takový to, když za mnou lidi chodí a ptají se mi jako, kolik mám jíst jako sacharidů nebo něco takového, tak já jim vždycky odpovím, že řeknu, jako já nevím. Já jsem tě v životě neviděl jako trénovat. Nevím, jakou vyvineš intenzitu. A on, já cvičím tvrdě. A já říkám, OK, ale jako prostě to, jako mně přijde kluk, řekne, že dře jako zvíře a pak se mnou nepřežije polovinu tréninku. Jo, jako, jo. A pak přijde druhej a řekne, že nemaká úplně na krev. A ten kluk jede do bezvědomí. Jo. A to jsem vlastně teďka mi to napadlo, protože jsem se bavil s Romanem a Hajabáčem a bavili jsme se právě o mojí dietě. A on jako, a já mu říkám, hele, jako nebyl jsem pod prostě 350 gramů sacharidu. A ono, a to dělal víc kardia nebo něco. Já říkám, no nedělal, nic jsem nedělal. No ale Pavle, říkáme si, jestli můžu, ty chodíš naturálně, že jo? No ne, teď už ne. Protože v tom naturálně paradoxně, velmi často tam musíš dát víc, ale máš ještě tyhle návyky podat. Naturálně tam musíš dávat paradoxně víc, nebo jídla. Jenom chodáš jídla, než na věcech, protože si to řekněme otevřeně, to nepodrží, že? Tam to nemá co podržet velmi často. No to já říkám, že musí být jako naturál preciznější. No. Hele, a řekl mi to teďka jeden závodník, dlouholetý závodník, nebudu jmenovat, ale... Ten teď udělal životní formu, bych řekl, jako dopad velmi dobře na závodech. A on mi řekl, celý život
jsem si myslel, že je to o penězích a o chemii. A teď jsem držel rok režim. A udělal jsem na poloviční chemii daleko větší výsledky. A věděl jsem, že prostě tě... Ale že to i přizná, jo? Je to závodník, který mu je přes 40. A řekl mi, celý rok jsem žil v bullshitu. Celý život. Teď si vím, že když mu 40, on to objevil teď. Spousta lidí objevuje věc, elementární věci, jako by samozřejmě ve 40. Což si říkáš, to si děláš jako prdel. Jo? Upřímně, to je taková ta další malá přesmyčka, kdy jsi mluvil o těch začátečníkách, tak někdy přijde ti začátečník a ty máš za měsíc pocit, že mluvíš s partnerem už. Jo, myslím tréninkově. Já si na tohle pamatuju, že jsem viděl lidi Teresky Linhartový. Tady začala, já si pamatuju, že začátku. Po tři čtvrtě roce oni seděli s tou Danielou a to už byli partneři. Tato holka to chápala, inteligentní osoba nejen vzděláním, ale v tom sportu účelové inteligence, která přesně vnímala. Tohle je, říká se tomu účelová inteligence, to mají ty talenti. Jako Jaromír Jágr má účelovou inteligenci k hokeji, že jo, prostě. Tak jako Kryžový má ty kultuři, tak jako ty super talenti to vnímají úplně jinak. Oni to neumí velmi často úplně vysvětlit, protože to berou jako samozřejmost, ale chci tím říct, že někdy ty někoho takhle začneš dělat. A velmi brzo máš dojem, že už ho nic nemyslím, neučíš a že už se bavíš jako s partnerem. Že se, ale já ještě říkám, a Terku jako znám, protože Terka od začátku své kariéry chodila s mým nejlepším kámošem. Jo. A Terka ze začátku jakoby poslouchala, ale pak začala přemýšlet. No jasně, a ona vlastně sosala ty rady i ode mě, od Radka, od toho přítele. Jako. A takže, a ona to rozvinula. Ona i prostě tréninkový návyky a to. Protože to chápala. Že? Protože to chápala, chápala, přesně jo? Tak. Protože to celý chápala, protože to vidíš v tuchy ten talent. To se Dorian je, že jo? Někdo je kluk přísadný a to je vidět, když ho dneska máš s ním možnost mluvit, nebo že jak to celý chápal. Jasně, máš nějaký dispozice fyzický k tomu být, ale to celý je doznačený v palici, jestli jsi schopný to vůbec pochopit. A řada lidí to nepochopí ani do 50. A on ti v 35 mektá kraviny v úzovkách elementary. Když si jdeš, ty vole, jako, jo? O, držím dietu, dám 100, 150, pochopitelně, na tom schazuju, ale to vycvičí šimpanze na tyhle věci, jo? Který ti to nadiktuje. A ty musíš chápat to svý tělo, chápat ten sport. V tom si myslím, že je ten rozdíl. Jako, jo? A vlastně učit se celý ten život. No jasně, jasně. A tam je to o tom prostě, že ty lidi, co to mají nalinkovaný, tak vlastně potom už jako si ty svoje výsledky omezujou, protože nejsou ochotní ustoupit naučit z těch svých věcí. To jako... oni neumí většinou, že jo? Jo, oni jedou... A jako paradoxně, nebo ne paradoxně, oni samozřejmě můžou mít tou vůlí a tou disciplínou můžou mít výsledky jaký velmi dobrý. Jasně, bez sporu, jo. Jo, ale můžou, ale pak, to bych řekl, že mám i u sebe. A čím víc jsem byl jako kouslej, jako, že do těch 30 jsem byl prostě kouslej, 32. A bál jsem se jako cokoliv, jo, a to. A teď to mám v uvozovkách jako na salámu. A najednou zjišťuju, že věci, co bych dřív jako neudělal, takže mi teď zafungovaly. A úplně si říkám, kež bych tohle věděl, když by bylo těch 30. Já si tohle kolem těch 40, když jsem byl nebo 38, pamatuju taky. Ale to ne, že to máš na zále, ale ty přesně víš, co dělat. Ty přesně víš, že si tady tě zatáhne, co se děje. Prostě znáš to tělo svoje už. Prostě to pochopil. Lukáš, prostě mi se třeba líbí na něm, jak on je jako progresivní mladý kluk a nekopírujem pitomosti, sám má invenci, schopnost vytvářet a je schopen poučit i starší borce, jo, který nemají vůbec ten mentální talent, můžou mít nějaký dispozice, velmi často nemají třeba ani ty tělesní dispozice, ale když je máš, tak je schopen to použít. Jo? Jo, a nebo jsou borci, kteří říkají, prosím tě, vy mladý, my jsme dřeli, jinak ty keci neustálí, který slyšíš často od mých vrstevníků, já jsem na prášky, se vždycky snažím vyčlenit mě vůbec téhle kategorie lidí, tam jsem se nikdy necítil. Ale vidíš to tam, že to je totiž, já říkám, ona to není jaderná fyzika, není potřeba, že to, a ty to musíš nějak být schopný. A ten talent, ta schopnost toho talentu vedle nějakých širokých ramen pasů a poměr pákových poměrů a schopností útvalu, je i tak si schopen tohle absorbovat. Ta Tereska byl typický příklad. Já říkám, po roce si viděl inteligentní fitness kukuře, o který si myslí, že je v tom sportu 6-7 let a ona v té době, a tím, že se známe taky roky, tak to vidí, jak se to vyvíjí. A to je prostě, co se bavíš, to je rád si s ní povídat, že to není blbka prostě, ale člověk jej přesně chápe, co to jako má být. Ona je mentální talent i fyzický, neuvěřitelný. Typický příklad, já mě napadla ona, protože se bavíme o ní, ale samozřejmě potkáš takhle u řady kluků, že prostě to vidíš, jak to takhle. A já mám třeba tohle u Lukáše. Za tu dobu, co se znám s Lukášem, tak jsem plno lidí od něj
převzal. A nemo, jenže tam to není jako, ono je to o tom najít a vlastně řešit to podstatný. A problém je, že ty lidi díky tomu internetu a přesně tomu, co jako se, tak oni spadají do toho, že řešejí absolutně jako nepodstatné věci. A proto já vlastně točím tenhle podcast, protože je tam diametrální rozpor v tom, co jako top závodníci nebo úspěšní závodníci, jako je Lukáš, jako seš ty, trenéři, co to dělají jako by roky, tak co vlastně používají oni a diametrální rozdíl mezi tím, co se jako prezentuje na sítích a co ty, co takový ty, jako řekněme mainstreamoví nebo ty úspěšní trenéři, ale co mají prostě tisíc klientů, tak co prezentují, že je mezi tím jako diametrální rozdíl. Jo. On je rozdíl primárně mezi tím sportem a mezi jakoby fitness průmyslem. Jo. Tam ty můžeš přivádět někoho do slušný jakýsi kondice a já to někdy si přirovnávám k Formulím 1. Formule 1 jsou ty totální technologie, kdy oni jezdí v těch super, v těch monopostech a ty, to je ta tvoje vrcholová příprava, kterou se naučíš. A ty pak z toho, oni berou jenom část těch technologií do těch aut, ve kterých my jezdíme, do těch běžných, prostě v úvozovkách běžných aut, přitom kvalitních. Tohle tobě stačí, že většinou na to aplikování to na tu jakoby kondiční, nebo já to můžu mít falešní závodníci, že jsou to sice hobíci, oni nemají úplně ty závodní ambice, ale chtějí trénovat podobně v podstatě, jo. Jo, není to sportovec ve smyslu, kdy ty jdeš jasně podzim, jaro, prostě takhle, a oni ještě nevidí, prostě dělají si něco, ale jo, já je mám tak jako pro sebe pojmenovat falešní závodníci, kdy oni jdou skoro stejným úsilím, skoro stejnou investicí. Jako, pozor, oni často do toho investují jako větší úsilí. Protože bez sportu bývali lidi třeba kolem 40, už firma, už dospělý, že jo, čas na to, mají to tohle hobby a jsou ochotní do toho dát, ale na ty využiješ jenom jako zlomek těchto technologií v fotovkách té Formule 1, kterou si vyzkoušel u sebe. Jo? Víš, co myslím? Rozumím tě. A přijde mi takhle. Nebo když to vidíš, když se zeptáš, jenom jsme se bavili s Milanem Šátkem, co jako, on říká, kolikrát se bavím s kýmkoliv z profíků. Oni nedělají nic jiného než jako by my. Ale vidíš toho Milana. A vlastně už ten Milan je jiný. Jo? Jak ten pán Bůh to tam nadělil a jak on to myšlení má, tak jako, jak mu to funguje, jak to vnímá úplně jinak ten sport. Prostě, jako, jo? To on bere jako samozřejmost, protože je součást jeho života, že jo, prostě, jo. Ale jsou tyhle výjimeční kluci, jsou jakoby do značné míry jinde. Ale, jako. Ale víš, co je tam jako takový paradox? Paradox je to, že ty vlastně, Milan, dobrý příklad, jo. Milan prostě dobře stravuje, trénuje, prostě top závodník. Ale prostě Milan jde z tréninku, teď jako úplně jako příklad jako základní. Dá si protein, nestíhá jídlo, tak jsem ho viděl, to jsem se s ním tenkrát bavil. On říká, no ty Vado, já uvařím až prostě za 3 hoďky, za 4. Tak si dá 1 protein, dá si za 1,5 hoďku druhý protein, jenom aby neměl tak velký hlad do toho jídla. A vůbec to neřeší. Jo. Ale zase neudělá tohle moc častokrát. Tím, že ho znám, tak jako stane se mu tohle, ale není to standard jeho života. To je, posere se z toho prostě. Ale ty kluci, který začnou cvičit de facto, tak jsou jako prostě nabrýfovaný z internetu. Mají absolutní paniku, jasně, jako ale. Jo, a že se musí najít 17:30 a hormony a tohle z toho. Tak tady ty kraviny, Pavle. Začal mi chodit klučina. Inteligentní schopný kluk a začali jsme trénovat a on nestíhal svoje tréninky. Zajímavý ty, který jako možná má i nějaký jako potenciál. Řeší časy pauzy a říká, já mám ty, mně se to nevejde do hodiny. No a kurva co? Jo, prostě jako, ano, asi je blbost, aby si prsa a ramena šel 2,5 hodiny, jak za dobu Arnolda, kdyby oni tam prostě pozovali, co byla jiná doba. Ale na druhé straně, že to nesměl, kde jsi to četl, že to musí být do hodiny? Protože si někde vyčetl, že nějaká energetická křivka, soustředění, ty vadí mi s tím z baráku, to prostě, jo, a jak říkáš, dělají ty nastavení, a pak oni se diví, že ten Šádek úplně normálně si dá něco. Já jsem zažil Glyphy scénu s Vincent Taylorem, protože jsem měl sponzory a teda my byli na Sport Prague, on tam jako by byl a on měl hrozný hlad, byl tam Vince, ty 90. Jsem, prostě. A teď on říkal, I'm so hungry, tak on si vzal Twin, aby si vzpomínáš, byly ty wafers, takový jako sušenky to bývaly. Nasypal si hromad a sežral to. A já pak jsem šel jako večer na večer, říkám, Vince, prosím tě, kolik jsi dal těch wafers? A mu dal, oh, how many? 12, 15?
prostě zhruba, jo, prosím to. A to mi tak jako docházelo. A když pak nejsiš úplně pitový, tak ti dochází, že i ty nejlepší borci to takhle nepřijde. Ano, mají to nastavený. Stejně podobně, když si vezmeme, že to bylo taky z té doby, když tady tahám teda ty 90-ky jako vykopávka, říkávalo se, měli jsme z těch českých překladů časopisů, že Dorian trénuje instinktivně. A pak, když tady byl měl nějakou přednášku, tak někdo se ptal, trénuje instinktivně, a on říká, co to je jako za nesmysl. Ty musíš mít skedru, musíš mít tréninkový plán, musíš mít prostě postup, a ne nějaký přijdu do postelovny a ukáž tam si hlavou nahoru. Jo, na jedné straně říkáš, tyhle kluci takhle blbnou, ale pak přijdu do gymu a on vlastně neví, co chce třeba cvičit. A nemají tréninkový plán. Já nemyslím, aby mě měli, že 25.4. ve 13.35 si dám prostě jednu tabletu, ve 13.37 se převlíknu tepla. O to nejde, ale ty musíš vidět, co děláš v nějakém schématu, nějaký období, že jo. Na jedné straně dělají tyhle blbosti a na druhé nemají elementární plán, že třeba zlepšuješ vršky prsou, tak tohle období jedeš incline, protože to chceš prostě zlepšit. Ale Láďo, musím tě zastavit, protože vezmeme to konkrétně. Ty nahazuješ věci, které přesně se teď řeší. Mm-hmm. Tak to, když vemu, to progresivní přetížení, mm-hmm, a teďka, co ty říkáš, ten instinktivní trénink, mm-hmm, tak já bych vzal tyhle dvě věci. Mm-hmm. Protože jeden člověk může říct instinktivní trénink a bude pět lidí, ano, a každý si pod tím představí něco úplně jiného. Takže já si třeba myslím, že jako ten instinktivní trénink u jako pokročilého závodníka je vlastně to, co je de facto klíčový. Mm-hmm. Ale teď já si pod instinktivním tréninkem představuju, a schválně mi pak řekneš, co si představuješ ty, ale přesně to, vím, že jdu cvičit, nevím, nohy, mm-hmm, klidně, jo. Přijdu, vlezu na to a cítím dřepy. Mm-hmm. A cítím, že mi to jde tam, kam potřebuju, a prostě dostávám se prostě do toho kvadricepsu a řeknu si, hele, to cítím jak prase, co zkusit dát třeba 10 sérií dřepů na začátek, proto je to jde. Jo? A nebo další den, nejde mi to, nevím, tohle, jo, a prostě tak si řeknu, OK, tak pojedu desítky třeba a pojedu jenom těch 10 opakování, protože prostě nejsem mentálně nastavený a potřebuji to nějak procvičit. A třeba v tom tréninku zjistím, že mi zabírá tohle nebo takhle, nebo zjistím, že mám sílu a půjdu třeba do šestek nebo do osmiček nebo něco takového. To je z mýho pohledu jako instinktivní trénink, který může pokročilej závodník jako nějakým způsobem aplikovat. Nebo i vlastně i někdo, kdo je mírně pokročilej. Tím zamezí zranění, může vlastně docílit v každém tom tréninku toho procvičení toho svalu optimálního. Tak to je z mýho pohledu instinktivní trénink. Jenže druhý člověk si řekne, no instinktivní trénink to je, že když se mi jako dneska nechce, takže jdu na pivo a kašlu na to. A ti přesně myslíme, když to říkáš dobře, co to je instinktivní trénink, to, co jsi použil, protože třeba zlepšuješ kvadricepsy, jo? Tak ty víš, že jdeš dřepy, můžeš to udělat takhle, jak chceš, nebo jinak dřepy, nebo to dáš přes hakeny třeba, protože se cítíš takhle, ale furt to tam jakoby jedeš. Ale rozhodně si neřekneš, dneska to nepůjdu, protože, jo? A nebo kdyby bylo jo zle, tak to nepůjdeš, ale nejdeš na pivo, anebo řekneš, dneska si dám bicepsy. A nebo, jak jsem uvedl ten příklad třeba, zlepšuješ horní prsa, tak ti, že tam musí být nějaký období, nějaký inkliny, protože prostě, když si to budou jednoručky nebo tlaky, to může být rozdíl, ale rozhodně si neřekneš, dám si 6 pekliků, protože se mi chce. Ne, že by to vůbec nešlo, pochopitelně. Ale ten instinktivní, který ty už máš nějakou zkušeností pod kontrolou, a ten Dorian to právě jako schodil s tím, že ty musíš mít skedru, že musíš mít plán, který má schéma, jo? Uh-huh. Na určité období, jo? Že to prostě samozřejmě musí být tréninkový plán, ne ve smyslu, a jedu 6 sérií dřepů a teď je tam obsazíno, tak mám hysterický záchvat, protože jak to budu dělat, ty si najdeš alternativu, ale bavíme se o nějakém elementárním nastavení toho, jak to má vypadat ten tvůj trénink, že jestli jsi dal do plánu dvouměsíčního nebo já nevím, pracovní období měsíc, že chceš zlepšit nohy a dal jsi tam dřepy a zjistí, že jsi odjel z 6 ze 7 týdnů třikrát třeba, jo? Myslím, jako ve třech, protože jinak bylo obsazeno. Chápeš mě, jo? Takže ano, to, co říkáš. Ale k tomuhle, jak to říkáš vlastně ty, Pavle, si myslím, musí být dost značná zkušenost právě tady s tím, o čem se furt bavíme. Ale ještě mi napadla teďka. A o to víc, co se, promiň, vzdaluje dál úplně od toho online tréninku, který většinou není člověk dělat tak, jak schopný. Ale teď mi napadlo ještě teda jedna věc k tomu.
vlastně ty lidi se ptají, to jsem teďka měl otázky, mm-hmm. jako co je lepší, jo? Jestli je lepší jet, já nevím, prostě trénink s vyšším počtem opakování, mm-hmm. je to úplně jedno. Jo? A já vždycky odpovídám jako nevím. Mm-hmm. Jo? A, to nemůže vědět nikdo. Jako, ale teď, jak jsi o tom mluvil, tak mi napadlo i jak pro koho. Tak, protože tak. Když si vemu, tak třeba labrada, já nevím, ty labradu asi si, ale víš, kdo to je. Ale tak nevím, jakýho myslíš, mladšího nejstaršího. A nemyslíme Huntera, Luka. Tak Huntera znám taky. Já myslím tátu. Tak toho neznám, no. Jako znám ho, ale neznám ho. Ale že táta labrada byl taky takový jako analytický, co já jsem aspoň čet. A on jel vlastně na roční plán, kdy měl tu ten trénink jako rozfázovaný do fází, že měl nějakou mezifázi, silově objemovou fázi, jo. Silovou jo. Fázi a tak. A takhle měl rozplánovaný celý ten tréninkový rok. Jo. Zapisujou si cviky, prostě váhu, opakování. Jo. A za mě je to úplně OK. Jo. Ale zase si myslím, že to není pro každýho. Tak. Ono totiž nic kulturní se není pro každýho. Tak. Termín, vysoký počty, nízký počty, u tebe je to něco jiného než u tebe. To je tak extrémní individuálnost. U hokeje, u fotbalu je jasný, že když ty kluci takhle běháš a takhle běháš, tak tě to naučí. Kulturní se tak prostě nefunguje, jako jo. Nebo víme všichni, že jsme říkali, že to takhle nefunguje, jo. Že to, co funguje u tebe, nefunguje u mě obráceně. Protože jsme lidský těla, nejsme stroje. Že prostě. A ještě je tam jedna věc, že to, co funguje, a to ty asi řekneš úplně nejlíp, to, co funguje jeden rok, tak to nemusí fungovat další. A každý top závodník potvrdí, že každá jeho příprava byla trošku jiná. Já to třeba někdy říkám na přednáškách studentům, říkám, jsou elementární věci, třeba vysoký, nižší počet, že na větší partie by to měl být vyšší počet opakování a že existují floskule, kdy ano, vyšší počet opakování třeba u nohou, považujeme to za 10 až 12, ale ty řekneš, ale já to považuji až 14, ty řekneš, já už 9, ale obecně se bavíme o takových těch obecných floskulích, že menší partie, ramena, paže, snesou asi tak obecně řečeno spíš nižší počty, že to tak jakoby funguje, že třeba 2,5 gramů bílkovin by obecně mělo stačit, ale nemusí být, jo, preparujeme se tím. A existují obecní floskule, které se ale rozpitvají, jak když v tu chvíli na každou tu individualitu, na každého toho člověka, že prostě, jo, být trenérem, který je schopen tohle analyzovat, je dost důležitý a nedržet se dogmat, který jakoby fungují. Vaderovy principy jsou prostě přežity za desítky let, že jo, prostě ano, základ to byl pěkný, ale řídit se dneska, že pauza má být 36 sekund, tak tě jebne z toho prostě, jo. A dobře, ten základ asi jako funguje, ale nejsou to žádný dogmata, to vlastně zjišťujeme za ty leta úplně nejvíc na sobě, že jo. Tak pojďme dál, teda tomu, abych jsme i Lukáše pustili ke slovu. Jo. Já už tady mám nahromážděnej takových věcí. Ale tak možná na Lukáše, protože u něj jsem zase viděl jako video. Někde na storíčku vždycky to na mě vyběhne. Tak jako téma progresivní přetížení. Jo. To je teďka prostě téma úplně jako extrém. A já jsem vlastně jako když to tak vemu, tak cvičím 30 let, a všichni jsme se snažili jako asi zvedat větší váhy, i když teda asi v nějakém věku jsme došli k tomu, že to není úplně klíčový. Dobrý, to je v pohodě. Ale nikdy, vlastně já si vedu jako tréninkový deník, což jsem jako úplně za magora. Jako. Ne, ale já s tím naprosto jako to oceňuju. Mi to přijde fakt jako dobrý. A to je právě, že já jsem jako ten autista, takže těm autistům rozumím jako docela. Jo. Teď jedu na dovolenou na stejný místo, manželka říká pro autistu nejlepší dovolená. Jo, ale jako já si ho píšu od roku 2002. Ale vtip... Tak to už jsi i za mě trochu autista. Velký. A nedokážu s tím přestat. Jako, no, to jsi brutální. Ale já paradoxně, tam nesleduju ty váhy až tak prioritně. Ale mám ho jako, že se třeba kouknu a řeknu, hele, teď jsem cvičil ty cviky takhle, nebo tyhle supersety, nebo něco. Protože takhle, já většinou v tom tréninku ani nejsem schopnej
ty jako opáčka přesně spočítat, protože mi ta hlava vypne. Mm-hmm. A já jsem jako úplně ultra, jako že se dostávám v tom tréninku do takový flow, že já nevím ani série, jako kolikrát. Jo. Že já prostě jedu, soustředím se na ten sval a to a řeknu si, ty vá, kolikátou mám, jako jo. A jenom když cvičím s někým, tak on mu říká, víš, jedem šestou, bo. A já, co, jako fakt, jo. To je pravda, no. Jo. Jo, ale takže pro mě je to jako orientační a hledám v tom trošku jako jiný věci. Mm-hmm. Ale co já si pamatuju, tak já jako neznám v podstatě jako kulturistu, který by si psal jako deník. Hele, já jsem to zkoušel a zranil jsem se u toho pěkně. To taky. Jsi jako udělal karpály. Ale já jsem to asi třeba, měl jsem to rozplan na, dejme tomu, 8 týdnů a u 6. týdne, kdy jsem prostě každý týden navyšoval tu váhu a už jsem se fakt necítil, ale tam přece si řekneš, tyve, nejsem sračka, ne, budu furt, jako, mám to rozplánovaný, tak to prostě jak pojedu. Takže jsem prostě jel, že jo, necítil jsem se, říkal jsem si blbá, prostě energie, únava, všechno. A šel jsem na tlaky, na multipress, na prsa, měl jsem tam už pás 140 kg nebo něco. A musel jsem přidat na 142,5 nebo něco, říkám, ty vole. Víš, a jako jel jsem asi u třetí opáčka, normálně jsem si natrhl jako prso. Ale počkej, to se nebavíš o deníku, ale bavíš se o tom plánovaním progresivním přetížení. No ale ty jsi taky analytický, Lukáš, a ty si z toho předpokládám já, jak tě znám, umíš udělat závěr, umíš si to zanalizovat, proč se co odehrálo, ne? Ty jsem se na to progresivní přetížení. Protože mi to jako, nevyvracuj mi ten dojem na tebe. No jasně, ale tady právě říkám, kolik ti bylo, to je důležitý. Tak, je to taky. 22, ale na tom není špatnýho, jako na tomhle tom. Tam bylo prostě jenom názorně vidět, že ten progresivní trénink není pro každýho. Tak. A strašně záleží, jak ty se ten den cítíš, jak se vyspíš, jako máš náladu, energii, prostě jak se najet. A to všechno určuje, jak ty ten trénink dobře jako odcvičíš, jako budeš mít sílu a energii. A prostě to, že máš něco napsat na papíře, tak. To jako nic neznamená. Ale jak říkám, já vedení tady už nemyslím takový to vedení, ale chci třeba vidět po svých svěřencích, kde jsme byli zhruba před třema měsíci zhruba na makrech, kde jsme byli na principiálně v tom, co jsme cvičili v tréninku, kde jsme byli na nějaký výkonnosti, na něco, jo? Mít tuhle elementární zkušenost pro tu analýzu, jo? Jako, jak ty řekneš, prostě i ten progresivní trénink není pro každýho, ono to chce určitou jako zase míru intuice, tohle chápat, tohle asi dělat, že prostě. No, a pak taky na to musíme povát trošku, že? Rapl, který tak furt jako pobíhá jako já, to není schopen možná jako být. Ty jsi takový klidný typ člověka, takovej, jako když se bude člověk mluví, jsi takový dospělejší, než ve svém věku seš. Jo? A máš to dle mýho soudu, jak já tě znám, tak jako dobře zanalizovat, dobře zmáklý. Já i když vidím, že ty se připravuješ, to pak už neuvěřitelný typologii tvarů, jo? Co ty z toho těla jakoby dostaneš ven. Jo? Samozřejmě, je tam nějaký geny, které jsou naskládaný, ale nedemonstruješ, já tě nikdy neviděl trénovat s tím demonstrace úsilí, řvaní, sténání při tréninku, jo, jako prostě dokonce jsem tě neviděl, myslím, nic ani natáčel. Jo, to jo, jo? To umí. Já jsem to štěstí neměl, což už mi přišel trošku divný. ne, takhle, k Lukášovi, Lukáš právě podle mě má jako takovou tu tendenci, že si zanalyzuje, udělá si vlastní názor. A ono, když se vrátím k tomu tréninkovému deníku, nebo i k tomu progresivnímu přetížení, tak já bych řekl, že jsou to jako všechno jako dobrý nástroje. Ano. Že to může být dobrý nástroj, ale jak mi tady řekl na podcastu jeden člověk, o kofeinu jsme se bavili. A on říká, kofein je dobrý sluha a zlý pán. A tohle si myslím, že je jako důležitý i v tomhle. Že prostě ano, deník může být pro tebe jako dobrý sluha. Protože ti umožňuje, jak říká Láďa, tu analýzu. Ale může tě to úplně zničit, když se zafixuješ na to, že tak. Musíš jako každý trénink zvednout větší váhu, tak dřív nebo později to skončí blbě. Že se zraníš. Základ z toho, jak to vidím, jsem měl 30, jak to, že dneska nejdu 32. Cukraviny, kdo tohle dělá. Ale to jako je podobný u toho klienta, jak jsem, že on řešil ty časy. Mm-hmm. No tak to pojedeš o 10 minut díl. A on najednou, oh shit, ono by byl Ameriku, to může jít o 10 minut díl. Jo, prostě. Jak říkáš, ten tréninkový deník má být jako nějaký analytický prostředek, jo, protože spoustu věcí si nepamatuješ. Já vám chlapi řeknu příklad, 2425 jsem v té době se ještě nedělali videology. Martin přišel z Rony, vyfotil nás a jako nafotilo se to, třeba jednou mě fotil při tréninku prsou a jsem měl pořádně trénink prsou a on si napsal třeba bench press tolik a tolik a připsal to. V té době se nedělali videa. Já jsem byl přesvědčený o tom rok, dva zpátky, že vím přesně, kolik jsem v té době čeho zvedal. A
A ten Martin to někde našel, já to trochu kecáš, poslal mi to, my jsme mnohem větší výkony, než jsem, protože mi bylo blbý připustit si, že jsem měl třeba ze 190 hlavou dolů v sérii, že to ne, to jsem chodil tak ze 170. Jo, přišel, ty si najednou se přistihneš, že to asi jsem nedělal nikdy, jo, protože věděl jsem, že jsem nikdy nebenčoval. Ale tohle... Víš, co chci říct, ty se prostě po letech nepamatuješ, no, kolik to bylo. A teď nemyslím, tohle už je hodně let, a ty se nepamatuješ ani za 3 roky. Do toho začneš tak jako, já dneska, když se mě zdáš, jo, já chodím asi s 65 prsa, zjistím to, až tu tam mám tu činku na té fotce a napočítám to, kolik jsem mýval. Čili pro tohle si myslím, že to je jakoby dobrý to mít, ale ne, jak říkáš, ne prostě pro statistiku typu. No ale dívej se, tady to mám jako to mi vychází. Sice stojím furt za hovno, byť to mám mizernej, ale tady jsem se zvýšil o 25%. To samozřejmě ne, ale musíš, ty to musí být, jakýkoliv tréninkový plán k hovnu, s proměnutím, když ho nejsi schopný použít pro, to, pro ten svůj progres. Jo, ale to, že si to jazdil před 5 letama, neznamená, že to jako teď zvedneš, přesně, nebo zvedneš přesně, jako těžší váhu. Přesně, ale že si ani nejsi schopný si říct, kolik to vlastně bývalo třeba, jo? Udělat si to zhoršení, anebo naopak to zlepšení, jako jo? No je to o tom použití té věci, ale teď je tady důležitá věc, jo. Vlastně dneska, a to vidím z těch kluků, oni jsou jako panický a dělají si, oni ten tréninkový deník nebo to progresivní přetížení, oni to nepoužívají. Oni se k tomu upínají a vlastně to ovládá, jo. A tam já mám úplně totiž obrácený postup, proč jsem začal používat tréninkový deník. Protože i za nás se tvrdilo silnější sval, větší sval. Jo. Tak já jsem tenkrát jel jakoby dřepy nějaký a prostě snažil jsem se furt přidávat opakování. A pak jsem zjistil, že to regulérně nejde. A vlastně tím, že jsem si to nepsal, tak jsem nevěděl, jak na tom jsem. Tak jsem říkal, OK, tak si to budu psát. A prostě zjistil jsem, že je úplná blbost přidat v každém tréninku. No, to je kravina, to že to jo? To prostě nefunguje. To je blbost, je to lidský tělo prostě. Jo. No. Ale říkám, tak budu mít tréninkový deník a budu to sledovat z dlouhodobého horizontu. Budu vědět, že za 3 lety jsem zvednul to. Protože tenkrát mi došlo, že je prostě nesmysl, aby když dneska dřepuju, já nevím, 160, jo, takže budu prostě za 3 roky dřepovat 250. No, že to je blbost. Jako, jo. Jo. No a vlastně jsem ho začal používat s tímhle. Ale potom se to vyvinulo v tom, že jsem to začal používat. A to Dorian řekl, že si v tréninkový deník ved, hlavně proto, řekl to v nějakém rozhovoru, aby viděl, tady v tom období jsem udělal progres a že se kouk, a co jsem to vlastně dělal v té době. Jo, a to mohl zanalyzovat. A tam jde o to, a to mi řekl Lukáš zajímavou věc před lety. Říká, ty váhy, co jsem zvedal v 18, bych dneska v životě nezvedl. Tak jsem to chtěl říct, no. Jo. Jo. A ty svalově je úplně jinde. A zvedá menší váhy. A tohle já mám taky. Já jsem zlepšil záda, svoje úplně tragický záda. Jsem zlepšil potom, co jsem na základě zase Terky Linhartový, protože jsem viděl záda Terky. A řekl jsem si, kurva, ta holka má takovýhle záda. A ona jako nic nezvedá. Tak já to prostě zkusím. A zahodil jsem úplně to ego. A najednou ty záda jako... A přišel za mnou kámoš a říká mi, ty vole, Samku, ty máš záda, jak je to možný? Já říkám, no přestal jsem zvedat váhy, ty vole, jako, jo. Potom se naučit vlastně ten sval procítit a prostě dokonale jakoby poničit, potrhat. Arnold dřív říkal, že ty tady můžeš jezdit mnohem těžší váhu než já a stejně ten bicák prostě nikdy nebudeš mít větší, kdybych já jel prostě s 10-kilovou činkou, protože já ten sval dokážu jako extrémně zapojit, extrémně procítit a dám mu úplně brutální stimul oproti tobě. Ty to prostě jenom zvedneš nějakým způsobem, ale já prostě tam každý ten centimetr prostě no, protrhávám, dostanu se do těho svalu. Ego. Všichni machli, že se nosíme jak hovno na lopatě. A to ti garantuju, že skoro jedno, že ti 55 let, tak jako furt tam chceme něco zvedat. A jen málo kdo si tohle umí pod kontrolou. Já jsem říkal, zase řeknu malinko příklad toho Lukáše, jestli furt bereme do huby, kudák, ty musíš kytat. Znám kluka, s kterým s ním dneska cvičí jako komerční klient, který mýval 118, 125 kg, nikdy než pro něj to bylo jako zvedat váhy. Známe se s Radimem leta a to bylo váhy. Když začali s Lukášem, říkám, OK, tak Radim je takovej, že si jako zaplatí exkluzivního trenéra, aby se jako předvedl, ale za měsíc nevydrží s nervama, jepne ho z toho a půjde do toho do prdele prostě. A to nemyslím podjedomě, ale půjde do toho do prdele, protože nedá to Lukášovo ještě tři, pomalu. Dneska ten kluk má o 15 kg, ten Lukáš ho jako
ne zlomil, no nelámal podle mě. On prostě vysvětlil ten postup. Ne, tam byla ta autorita tak velká asi. Ano, ta autorita byla tak velká, ale Radě cvičil i ze Šáďou, už to je prostě, autority tam byly, ale vidíš jakože, jak on prostě pokud neměl 120 kg, si nebyl chlap a viděl tu filozofii jeblou prostě. Najednou má dneska mnohem líp, vypadá mnohem líp, a 20 let mladší a jde mu to skvěle a dělají věci a on jede s nějakou jednoručkou, osmičkou, něco, což ale na jeho ego bejvalo úplně nepřípustný. Hodně v nás chlapů takhle jakoby má, že chtě nechtě, trošku nám to tam leze, no, jo, a tak se trošku jako prsíme, co jakoby zvedneme, protože jakoby chcem zvednout tu váhu. A nebo se tohle naučíš prostě přepnout a jedeš tak účelově, že dospěješ do té fáze, kdy fakt to jedeš jenom, že je ti úplně uprdele, že tamhle ty možný říkají, to moc jako nemá, ty no. Si to úplně jedno, že? A musíme ale kdo to umí, koukat. Že jo? Prostě, jo. A tohle napříč věkem nehraje roli. Jako máš jako kokos ve 20, vole, v 50 stejný, třeba, jo? Teď to na Lukáše vlastně. Hele, ty za mě seš prostě na, jako mě si dal super tipy na plno procvičení těch partí, já se dostanu najednou kam jako chci a to. Vlastně, a tohle je věc, kterou jakoby nejde napsat, jo. Protože jako ty si můžeš napsat, že si udělal 4x10 opakování dřepů s něčím, jo. Ale to, a tohle, ten způsob, to bych chtěl, aby to jako, jo, ale že ten, řekni tvůj, jako můj, já nechci říkat můj názor, ale právě ty můžeš dát, já nevím, 10 dřepů ze 120. Jo. A můžeš být schopnej to dát ze 140 nebo ze 150, ale při těch 120 může to přetížení toho cílového svalu být daleko větší. Mm-hmm. Je to tak, ne? Máš tuhle zkušenost. Jo. Tak ty můžeš prostě, my nejsme lifteři, my nezvedáme prostě nějaký objektiv z bodu A do bodu B. Mm-hmm. Nám jde o to ten sval co nejvíc prostě zničit, potrhat, aby měl nějaký stimul k tomu vlastně růst. Ten trénink je vlastně nejdůležitější věc prostě na kulturistice, protože tam vznikají všechny ty podměty k tomu prostě jakoby progresivnímu růstu těch svalů, protože ty můžeš jíst sebe líp, můžeš prostě brát chemii sebe líp, všechno, ale dokud tam nepřijde ten podmět k tomu růstu svalu, dokud ti ten sval prostě adekvátně neponičíš, tak ten sval nemá jako důvod, proč růst. Takže ten trénink je prostě alfa omega a hodně lidí si to neuvědomuje, ale jde o to právě, že ty můžeš, jak Láďa říkal, že tam byl na tom leg pressu, poslouchal si podcast a jenom to prostě zvedal a tohle. A ten druhý den ani prostě předpokládám, že ty svaly necítil, ani nevěděl, že byl v posilovně. Přesně tak. Ale ty potom, když vědomě víš a snažíš se ty svaly prostě jako procítit, jako krásně procvičit, tak to většinou jako dokážeš. Samozřejmě je to v letech prostě učení se, poznávání svého těla, to, co sedí někomu jinému, nebude sedět tobě. Nemůžeš kopírovat prostě trénink nějakých profesionálů z Muscle and Fitness nebo ze světu kulturistiky. I když oni paradoxně dělají to, hele, já zase bych se těch časopisů zastal, jo. Protože já jsem, včera jsem zrovna vytáhl starý časopis. Jako oni jsou tam dobrý tréninky. A tam byly jako dobrý věci. A my jsme měli podle mě výhodu toho, že jsme nebyli, jako já doteď dneska jako nechápu v podstatě, že jako nejpopulárnější jako trenéři jako v tom online prostoru jsou lidi, já na ně koukám a říkám si, a teď ty lidi nemají jako žádný výsledky. Plno z nich jako vypadá hůř než průměrný kondičák, co chodí na pivo. Jako, je zvláštní, že spousta lidí si tohle, jako je ochotná za tohle zaplatit. A teď nemám na mysli, pochopitelně tady nemusí být mistr světa, to vůbec se o tom nebavme. A ty musíš vědět, že je o čem řeč. Ale tam se, tady v tom online vzniklo něco jako prodat trénink, prodat službu. A feedback, jestli je tam nějaká reakce, já jsem opravdu viděl od paní, která měla velký graf s datumem A, koncem B, a byla úplně stejná za měsíc. A tady vidíte, jak jsem se změnila. Tam děláte si ze mě srandu. Měla online trénink. To mají jste úplně stejná. Dokonce vážíte stejně. A známé kliše a známá chiméra typu jo, váhu máte stejnou, protože vy jste schodila 2 kila tuku, ale přibrala jste 2 kila svalů. Ty vole, za to bych dal někomu pěstí, vole, hnedka z metru. Teď ta lež elementární. A tuhle lež aplikuju, já jsem nedávno se o tom bavil na Twitteru. A ze vzdělanými lidmi na svých oborech. A člověk popsal, jak za 3 měsíce nabral strašný hmot. Říkám, opravdu mi chcete říct, jste nabral nějaký třeba 3,5 kg svalů za 3,5 měsíce.
Říkám, myslíte to jako vážně? Samozřejmě keci, oni hlavně vůbec neví, která bije. Ale jim to vysvětlí ten jejich online trenér. Ona schodila 2 kilo, a tím, jak jste přibrala nějaký svaly. A přidá k tomu studie. A má graf, kde jí to přesně ukazuje. Aha. Je ta sukně furt těsná stejně. Jo? Do té podprdy se furt nemůže vejít, ty natáčky volí tady furt jako lezou stejně. Ale má ten graf, který ukazuje, že 7,42% vypadá líp. No tak to jsme se zbláznili v kyně, ty vole, normálně. Jo, no ne? Je to tak, jako... Základ je se u mě dobře vyfotit dneska na Instagram a prodat. No, tam dobrý fotek. Ale takhle, ještě bych k tomu progresivní přetížení. Tam je vlastně ta věc, že ty můžeš jakoby ubrat váhu. Zase mi to napadá na tu terkolinu. Tam to neexistuje, nebo existuje? Jo. Ne, že jako ubereš váhu, ale přitom podle mě můžeš přetížit ten sval víc. To mi přijde u tebe, že jo? Mm-hmm. Ty jsi v 18 měl prostě výkony silový neskutečný. Nechápu to, jak jsem to mohl zvedat. Ty jsi, Lukáši, se zeptám, ty jsi s nima přece záměrně, nebo to prostě ubejval? Ty jsi prostě rozhodl, že už nechceš takhle. Ale já jsem cvičil vždycky jako kulturista. Jasný. A občas jsem si šel vyzkoušet powerlifterský závody. Já si chci tam proto, jestli si to vnímal jako to přemysťování lifterský. A jednoho dne si došel k tomu, jako že to chceš tak, ale to vždycky vnímal, vždycky jako jsem... Vždycky jsem cvičil jako turista. On podle mě má neskutečnou genetiku na to procítění těch svalů. On taky má pak tu kvalitu. Strašně, já jsem se díval někde na tohle fotky, tam to je tak pěkný typ kulturisty. Že jsem loni dělal backstage koordinaci na univerzu a ty kluky jsi viděl. Ta plasticita, ta hloubka. Ta 3D, jo. A to je... Já si myslím, že ještě se od tebe dočkáme hodně věcí, pokud se kulturistka úplně nezblázní v téhle zemi. No. Ale jako přesně, to je já dneska říkám, že už většinou, aspoň trochu, skoro si troufám tvrdit, že dost. Že poznám, jak ten člověk trénuje, když vidím ty svaly. Jo. A to je prostě u Lukáše to typicky, že má ten rozvoj, ono vlastně té absolutní hmoty má většina těch kulturistů jakoby stejně, ale ten vizuální efekt, takový ten, a to přesně Lukáš má to, že jako jde po tom zapojení toho svalu. No ale tam je právě ten rozpor, že jako ty lidi řeší ten, jako to progresivní přetížení a tak. A já jim vždycky říkám, hele, ale ty to můžeš zvednout. Mně se to typicky stává, já přijdu v tom fitku a přijde tam takový kluk, ten nemá žádný nohy, tyjo, jako nic, je poloviční než já svalově, ne. A já přijdu a řeknu, no hele, můžeme se střídat, že jo, když je tam plno nebo něco. A teď tam přijdu a že já jsem teda hubeňour, ale jako vedle něj jsem prostě hovado, když to tak řeknu. A teď já si prostě uberu na tom stroji půlku, jo, a jedu s půlkou, jako, jo. A tohle je prostě, že ty ten cval prostě vědomně, ale těma všema faktorama, a přesně to nejde změřit, to nejde jako spočítat, proto je toho člověka potřeba vidět, protože každý má tu mentalitu nastavenou jinak a i dokáže jít do té jako zóny, té bolesti jinam. A to je možná poslední věc, o který bych se chtěl bavit. Jo. Tak progresivní přetížení jsme probrali, snad to ty lidi trochu pochopějí. Jo. Ale pro mě další téma, tam mi zajímá názor, je cvičení do selhání. Jo. Co to je selhání? A já vždycky říkám... To... Nejsme domluvení. Já jsem to nezamíl. Do selhání, co to je? Takže jsme tady tři kulturisti. Láďa, nejúspěšnější reprezentant jako v devadesátých. Bylo Hitlerovi 17. Ne, já dám do toho videa fotky, doufám, že mi pošleš nějaké svoje jako signe. Na Instagramu spoustu. Já mám jako dokonce jsem dostal pod pety nějaký dobrý, jak ti jako pošleš. Jako ty signature pózy, hrudník z boku, Láďů a tak. Já jsem skoro si troufám, že jsme teda u toho, že jsme měli jednu možná nejlepší na světě v AM scéně určitě. No proto říkám, že to je takové jako... Já teda vůbec nemám rád skromnost, já si myslím, že musíme být pokorní a ne skromní. A úplně nesnáším, když někdo říká, že je skromný. Když budeme skromný, tak budeme jezdit na trakařích celý život prostě. A jíst své kůrky, protože to stačí v podstatě. Ale máme být pokorní. Ale ten hrudník z boku si fakt myslím, že jsem měl třeba řadu let nejlepší na světě. No napadlo mi to na první dobrou. Napadlo mi to na první dobrou. Takže já ti pošlu nějakou fotku. Takže to, ale jsme tady tři, já mám jako 30letou zkušenost jako se cvičením, Lukáš za mě je jeden z nejtalentovanějších jako mladých kulturistů u nás a když se zeptáme na cvičení do selhání, tak vlastně ani jeden nevíme. Co to jako je? Tři generace a nikdo neví. Co to jako je, jo? Jak mi to někdo definuje, co se tím myslí? Jako? No já vždycky říkám jako příklad takový tý maminy, který jí má prostě v ohrožení dítě a ona najednou zvedne prostě nesmyslnou raketu. Váhu, jo. Jo.
A jako pak mi hrozně fascinuje, že kluk, který vypadá jak fotbalista a je jako sice známý online trenér, tak hovoří o tom, jak jako cvičit do selhání a že je vlastně dobrý jako skončit jedno nebo dvě opakování před selháním, že to je to úplně... A mě pak napadne jeden článek před lety, co jsem čet, teď nevím, jak se ten silový trenér jmenoval. A to mi přijde, jako, a tam bych chtěl na názor. Tak věc, on zmiňuje to, že prostě začátečník je schopnej zapojit efektivně ty svaly, řekněme, na 20, 30, 40%. A vlastně tím tréninkem, že se to zvyšuje a že jakoby vlastně většina jako kulturistů a silových sportovců pracuje v tom tréninku na zapojení někde 70% třeba. A ty nejlepší z nejlepších jsou schopní jako využít jako třeba 80% potenciálu toho svalu. Ale že 100% je jako fikce, že to tělo, že tam jako mentálně nikdo se jako, jo, že a liší se to, jo, jako někdo to. A tím pádem jako nejde vůbec to určit. To připomíná jeden vtip jako z jiný oblasti lidského života. Říká se, že jediný pořádný orgasmus končí smrtí obou partnerů. Čili tohle mi třeba podobný. Totální selhání je, že prostě odpadne, že nejsi schopný, protože tě musí odníst, jo. Jo, protože jinak jsi pořád schopen něčeho, že? Jo. Tohle je doselhání, možná se tím myslí relativní, protože v kulturistice nebo posluvacím řekl se uvádí o řadě věcí, který se domrtva, doselhání, povídá se spousta termínů, který jsou tak vágní strašně, že jo, prostě, jo, který jsou jako relativní, ale je to přesně říká, že vlastně čím možná zkušenější, nemyslím starší, ale zkušenější, tím je schopen to už víc. Víc ten můj klient, který řekl, že já jak se zaposlouchám z toho podcastu, což ti přijde úplně grotesný, že jo, prostě, jo. Ale Lukáš už dneska ví, že on je takhle přemýšlivý typ. Já třeba nemám rád, když se o tom přemýšlí do té míry, že spousta lidí o tom hodně žvaní, přemýšlí, vymýšlejí metodiky, zužou se na časy, zužou se na to, co ty říkáš, zabřednou do progry, jestli to dělají správně, a zapomínají na cvičení vlastně. Protože ono, ta podstata je o zvednutí té činky a zabrání, že jo? Ale pak jsi takovýhle Martin, jako je Lukáš, který je ve svém věku daleko jakoby dál už, on je nejen talentovaný kulturista, ale i trenér talentovaný, proto chápe, a je to prostě tam, jo? Šádě o tom nikde nemluví, ale má to tam taky. Lukáš Osladil taky, Pepa Květin taky. Tyhle kluci to tam mají takhle výjimečně nastavený, jo? Prostě, jak říkám, někdy se bavíme o těch, teď je taková móda, že si tady vzal slovo, mluví o těch 90, jaká jsme byli za ta generace, my jsme byli fakt vnímaný, bylo nás třeba 10, jako jsou dneska profíci, protože profíc tu byl jenom Jablo, ale nebyli jsme to, co jsou dneska ty kluci, že my když jsme měli 102, 103 v objemu, 115 v závodí, mě Petě Lajnlich a taky měl 1,85 m, tak to bylo jiný. Ale dneska vidíš kluky, přemýšlíš se a mají tyhle parametry a jsou to furt svaly. A není to jen o chemii, to si řekněme na rovinu. Je to prostě o dispozicích, je to prostě, že jsou prostě jiný. Zoufalci, kteří na to nikdy nebudou mít, pak napíšou, no a ten toho musíš rád a ty mu vysvětlíš, že ten toho možná žere víc než on, akorát, že jemu to nejde do hlavy, protože mu ty svaly nenarostly, že jo. Ale cítím, že se to nějak vyvíjí ta zkušenost, ale to vnímání, že jsou ty kluci jako chytřejší. Je ta skládačka, že jo, je lepší. Je to mi paradoxně můj kámoš Peťa Čížek vlastně teď hodnotil formu a říká, no jako ono vlastně jako ten Labrada na té Olympii neměl lepší formu, než si měl ty. No, jasně. Ono se to vlastně posune. Tak. Je to paradoxní. Jako. Když tu povrchovou formu, jo, tam pak přistupuje hmota, tvary, silueta. Všechna, jo, ale ten povrch třeba velmi často to nemůže. Jako vem si, že pruhovaný zadek tenkrát to bylo něco a dneska vlastně seš jako v kůvozovkách jako tlustej, když ho skoro nemá. Jo. No ale dneska ho profi skoro málo kdo má, že? Když se zmiš 95 profi, co měli každý vysek. A měli tam to šlo v takových vách, ale nechci úplně do té jako kulturistiky. Ale přesně, to cvičení do selhání, že to jako, že to vlastně jako ta, řekni mi co, tvůj názor vůbec. Hele, třeba vím, že spoustu lidí jedou třeba předkopávání a oni řeknou, u 12 už mě to pálí, vole, sedu na to. A končí série, ale to není do selhání. No, jasně. Protože tě to pálí, neznamená, že jsi selhal, nebo že už jsi ve selhání. Jo, a spoustu lidí prostě si myslím, že nedokážou
jako jít přes tu bolest, přes to pálení těch svalů. Oni tam končí, ale v podstatě, jak říkají ty jako profíci, tak tam to teprve začíná jako, jako fungovat ten sval. Ono je to někdy potom, Luky, že ty lidi začínají dřív řvát, než opravdu potřebují. Jo, jako pro demonstraci, aby to dobře se dřív řve, než to vypadá, že ty musíš, snížíš tu váhu, až máš na té předkopce dvě a nejsi schopen ti pohnout. No jasně, no. A pak se bavne, bo možno, jestli nějakým přestali do selhání, okay. Jo. Ale ty pak příští sérii zjistíš, že toho uděláš ještě víc třeba. Že kde je, co to je selhání, že? Já mám ještě jednu věc, to mi řekl můj kamarád lyžař špičkovej, jo. A ten mi řekl, že vlastně je jeden trénink, nebo takhle, že jeden trénink třeba z deseti, se mu povede, že se prostě dostane do té flow a prostě technicky se dostane dál a to. A při tom lyžování. On říká, jeden trénink třeba z 10, z 15 mě posune jakoby dál. A objeví mnohem víc při tom. No, ale říká, ale nikdy nevím, který to bude, proto na tom kopci musím být každý den. Jasně. To mi řekl. A to mi přijde, že to je přesně na tu kulturistiku. Ty budeš mít jeden trénink, kdy se přiblížíš k tomu selhání a kdy to prostě půjde. A ani to nemusí znamenat, že zvedneš jako větší váhu nebo něco, ale že najednou to všechno zapadne a to tě podle mě posune. A jako nemáme ani my, nebo to asi to, ani Lukáš jako top kulturista vlastně určitě nemá všechny tréninky, že jsou úplně top, že jo? Jako. No jasně, to nejde, jo. Ani nejde jo. Si každý trénink úplně jako do selhání top a jako ten nejlepší no a teď, trénink. A jako vlastně ani nevíš, kde to selhání je, ono jo. To selhání jako těžko to bude. Protože příště se to třeba neopakuje, že? Ty si říkají, dneska to bylo ono. A příště, když jo, bylo to dobrý, ale to minus jsem měl nějaký. A ty nevíš proč třeba v podstatě. Jo. A nevíš to ani, když jsi už jako dobrý závodník. Třeba, jako by, a můžeme, jako... můžeme vidět vlastně, ty cítíš ty svaly, že jo? Někdy no, prostě cítíš skvěle, jsi napumpovaný, říkáš, tve, dneska to bere, dneska to cítím. A další trénink tam přijdeš a říkáš, ty vole, do prdele, nebo to jako cvičím. Ale, tohle, ale i ten trénink, kdy to nejde, tak má tu hodnotu, podle mě. Jo. A to je důležitý. Ale tohle chci říct, když vezmu to fakt z té špičky, když se bavili s tím Milanem, tak on ti řekne. Tolik, bavili jsme se nejednou z prvních, já jsem o tomhle jednou bavil se s Bonakem a on taky říká, nedělám nic výjimečného, nikdo nedělá nic výjimečného, jakoby. Ale on vlastně neví, že trošku dělá něco výjimečného, protože já si myslím, když jsme byli na začátku toho Jaromíra Jágra, já si taky nemyslím, že on si myslel, že dělá něco výjimečného, když byl úplně jedinečný na světě. No, to si tyhle lidi prostě nemyslí. A je tady teď už jedna věc, třeba nevíme, kam může dojít Lukáš. Kolik to bude, Luky? 23-4 nebo kolik 25. Může se to ve 35 vyšpat do profi, dneska už jsou v tomhle věku někteří kluci profíci. Ale jde totiž o to, že to máme všichni někde nějak, si myslím, jo? A lidi strašně mají tendenci popírat nebo nerespektovat nějakou hranici. A teď nemyslím říct si, já mám určitě jenom na to být, myslím, že to amatéru a dál ne, to nemám na mysli. Ale takovej ten nerespekt tomu, že ne každý prostě je do prdele križánek, tečka, no, vymalováno, takhle to prostě je, jo? Víš, co myslím, jo? Někdo já nemá prostě tomu, genetiku skvělou. Někdo dělal něco úplně speciální na ty své strašný granáty, co má. Každý, když jsme začínali cvičit a říkali jsme si, chci mít pořádný ruce, tak jsme si přesně takovýhle ruce, no, jasně. Jo? A já si nemyslím, že on proto dělá něco speciální, ne. To tam takhle je. To prostě. Tam prostě je. Jo? Že jo. To prostě a tam ještě mi napadá v těch diskuzích, ne? Jak říkali prostě, hele, on my budeme muset to, jo, jo. Ale to, ale ne, protože přišel další host asi ti. Ale, judge. No, ale vlastně vtip je v tom, že jako lidi komentují Phila Heata nebo to a on jenom pumpuje nebo něco takového. Ale vůbec je nenapadne, že ten klíč může být právě v tom, že on našel ten optimální trénink pro něj a jemu to prostě funguje. Jednak a druhá, velmi často nevidíš, co se jakoby děje, že jo, to je strašně vágní, protože prostě za nás doba, který teď už, to ještě je o Pavle, ale pro Lukáše nemožný, nedokáže si přece si moc natočit trénink, tak za nás si musel vzít kameru a někam jít. A upřímně, kdo ví, co ti ten celý pustí, že jo, co, kam tě pustí, co tě ukáže, to je velmi, to, s tím je třeba prostě počítat. Ale tak to mám dobrou story, já jsem žil v Německu 2005. A byl jsem cvičit s člověkem, já nech si to čte, McQuay. On byl kamarád mýho kamaráda tam. A byl pak na Olympii, ne? Jako, jo, normálně to Stan McQuay. A on tam přijel za tím kámošem do toho Německa, my jsme spolu cvičili. A já tenkrát na ty, prostě normálně, jako lifetime na ty. A jel jsem tlaky na ramena, asi já nevím, s 35 jednoručkama.
A on mi říká, ty máš strašlivou sílu. A říkám, nemám, to u nás vedají všichni, teď vy na těch videích zvedáte, jako taky všichni tam od vás zvedají váhy. A on říká, ne, ty jsi úplně blbej, ty videa, to se točí jenom pro ty idioty, co na to koukají. Jo. A on mi říká, z tohohle ti svaly nenarostou. Prostě 10-15 opak. A tenhle frér, co byl na Olympii, si vzal 25 na ramena a jel tam s tím striktní tlaky. Víš co, zapojil to. A říká mi, to nezvedej, z toho stejně nic neroste. A on, to děláme pro kretény jenom. Jo, víš to. Opravdu, já mám tady silný pochybnosti, co ti pustí. Slyšel jsem historku, když točil Donnie Blood and Guts. Že tu známou, je to známý jeho video, ale to jsem tak jako slyšel od lidí, kteří snad se tam jako pohybovali, že, to, že natáčeli záda, ten trénink, protože tam je několik těch tréninků, a že tam zůstal někde nějaký kabel ležet a že někdo říká, prosím vás, já se omlouvám, myslíte, že bychom to mohli přetočit, protože my jsme tady nechali kabel ležet, a ten Dorian říká, OK, přijďte příští týden, jdu zase záda. Jo, nevím, jak je to, ale prostě bylo mu to úplně uprdele. Že oni si něco nenatočili. Prostě on to cvičil, jak to je. On řekl, to byla moje vrcholná série, další mám za týden. Jo, tak, nebo takhle nějaký. No. Já bych chtěl přemýšlet. Ale prostě, dneska velmi často jsou PR-ový věci a ukazují ti ty lidi, co ti chtějí ukázat třeba. Jo? Já bych byl rád, aby se na kulturistiku koukalo jako na maraton, na něco, co prostě člověk bude dělat několik desítek let a ne jako na sprint. A i v tom tréninku tomu tak přistupovat, protože jakmile ty si uděláš nějaký zranění, tak si skončil v podstatě. Aha. Jo, podívejme se třeba na Doriana, ale na něho taky, na Ronnieho Colemana, jak dopad teďkon, jak dopad ten, jak tahali strašný váhy v té Americe, Johnny Jackson s tím, s tím plešatým malým. A pak Lee Haney, který je zdravej. Jo, a Phil Heath je zdravej. Tyhle kluci, prostě mezi nimi jsou různý typy. Jo, a viděli jsme, jak oni trénovali prostě těžký váhy, protrhali ty svaly, udělali si zranění, mají prostě přetraný bicepsy, prsa, nohy, všechno. Nikdo. Skončili na Wheeler prostě bez nohy a skončili na vozíku a tohle. Já ti dneska vyfotím takový článek o tréninku Lee Haneyho. Který se vůbec nezaměřoval na váhu, tam píše. A řekl, že šel a on to pojmenoval checkmark jako to perfektní opakování. A že celý jeho trénink byl složený jenom z perfektních opakování. Pak když dáš hey duty mensuru, že, který jako je, já strašně nechci působit nikdy, protože jsem tady jako nejstarší, budu vrátit mladší než Ostravský uhlí, tak nechci působit, že ty staré doby něco měli a dneska jsou zajímaví kluci, kteří to jsou schopní zupgradeovat a použít v dnešní době naprosto dokonale. Protože jsou jakoby stejně účelově inteligentní, jako byli tam ty borci, ale teď to považuji za samozřejmost. Dneska trošku mají ty mladí kluci nevýhodu, že on vlítne do gymu a dělá jakoukoliv kokotinu a nikdo mu v tom nezabrání. Já měl štěstí, že mě vzal za ruku trenér, že tohle nebudeš dělat. Když jsem jako malý kluk přišel, tak než mě trenér pustil na dřepy, tak jsem měl sebou rok tréninku. Protože v té době jsem na to neměl vůbec technickou jako vyspělost. My jsme měli tohle štěstí, to beru jako za tak. Měli. Že nemám rád takový to, jo, to za nás. Kdo mě zná, ví, že nejsem tenhle typ člověk a že tohle fakt jako nedělám, ani si to nemyslím. A dneska jen, když to řeknu, ty chytřejší a ty schopnější přežijou v úzovkách a takhle se nezničí. To, co říkáš ty, Lukáši, je naprosto jako jasný, aby to bylo na dlouho. A měli jsme reální informace, ne ty zkreslený tím taky. Tím, že potřebuješ, ty followers a pracuješ s tím, co tam jebnu, vole, tak to zítra vyháže ty lajky, čili udělám potřebuje cokoliv, ať to jakoby vypadá. A do minuty to nejde vlíst, ale to minutový video bude mít největší zásah. Ale hele, poslední dotaz k tobě, jako, to tím bych to uzavřel, ale myslím si, že budeme muset natočit ještě něco, protože mi to něco bavilo. Vy nám řekněte, jestli vás to bavilo a můžeme vzít nějaký téma, který vy nahodíte, tak můžete nám ho hodit a my ho třeba rozeberem a to absurdum. Dejte like, odběr, komentář. Tak a my to pro vás uděláme. Ale hele, Lukine, ty jsi se mnou, nebo ty jsi mě dal trénink, cvičil jsi se mnou. A ty jedinej můžeš odpovědět schválně na otázku, kterou já jako dostávám. Mně se totiž ty lidi ptají na to, na co vůbec neumím odpovědět. Jako, jestli jako cvičím do selhání. Jako, jo. A já vždycky jim odpovídám, že jako absolutně netuším. Jo. Že jako nevím, jestli jedu do, za, před, k, nebo jako to. Tak jako, jak podle tebe cvičím, to mě zajímá. Já jen doufám, že vydáš to video, co jsme spolu natočili, protože tam to lidi sami uvidějí, ale
asi jsem fakt za celý život neviděl ani na videu někde na motivačním někoho, kdo by cvičil takhle tvrdě, v takovýhle intenzitě. A já upřímně už jsem si kolikrát říkal, že já si s tebou nedokážu představit, jako jít si s tebou zacvičit, protože bych tě absolutně nestíhal. To říkám tady na rovinu, jako upřímně, že těma váhama a prostě tou intenzitou, jakou ty jedeš, prostě nebavíme se, nejsou žádný vtípky, nic, ty máš prostě, si v tom flow a nic nevnímáš, prostě cvičíš, dřeš, makáš a ty prostě skončí jeden, jde druhej, skončí ten a jdeš den ty. Ta prostě intenzita, to přidávání té zátěže, to jsem fakt nezažil a máš za to můj velký obdiv na to, že já takhle mladej nestíhám prostě tobě, který je prostě přes 40. Ale víš co, ale mě jde o to. To je přesně o tom, jako jo, že jako k selhání. Já bych ti řekl pravdu. Já když se jak se vnímám já, tak já to vnímám, že jdu právě po tom checkmark. Že jdu po tom perfektním opakování. A na tom můj trénink jako stojí, protože se nechci sranit a to. A vlastně tohle už jako nedokážu posoudit, protože já v tom tréninku přepnu. Ale napadlo mě to a proto jsem se tě na to zeptal. Máš extrémní rozsahy pohybu, to prostě normální člověk neudělá. Ty už máš za ty roky, jak to prostě neštíš a jak jdeš prostě furt co největší rozsah, tak tebe to pouští vždycky víc a víc a ty tím dokážeš ten sval vlastně odcvičit v plném tom rozsahu pohybu. Když někdo dělá zkrácený rozsahy pohybu, tak se mu ten sval zkracuje a zmenšuje, neprocvičuje ho celý, nevyužije ten celý jako potenciál. Ale ty ještě, jak jsi trochu hypermobilní, tak ty ten máš úplně extrémní a ten sval prostě jde úplně do extrémní jako extenze a pak se do flexe. Ale a proto já o tom mluvím, protože já vlastně jako, já hrozně žeru. To je jako, jo, mě normálně Kryžo mi psal, že prostě kecám, že jako on je dvakrát takovej a neužere tolik jídla, co já, jako jo, a že prostě kecám, že to je blbost a že nemůžu hubnout na těch kaloriích, co jim a tak, jo. A bavil jsem se o tom s Romanem Hajabáčem a on mi říká, ne, podle mě ty tím tvým způsobem toho tréninku spálíš takový energie to může se být, no, a to tělo, to prostě jako toho sežere tolik, že ty prostě jasně, ty bys jako v té dietě jako odpal. Jenže, a to chci tím říct, že jsou věci, které když toho člověka nevidíš a ne to, tak ty nemůžeš říct, kolik má jíst, jak má cvičit, nebo něco takového. Já tím můžu vycházet z nějakých floskulí, jak si obecně řekne, má 1,80 m, 87 kilo, 4,3 a něco nastavíš plus mít. Ale je to blábol, že jo? Potřebuješ ho vidět. Ano. A přesně, já řeknu, že dám na šikmý tlaky prostě 10x36. A pět kluků mi řekne, že dá to samý. Ale bude to vždycky úplně něco jiného. A proto já jsem to, že jako se musíte vidět. Ale co bych chtěl zdůraznit, to není, že já bych cvičil, si myslím, líp než oni. Jenom my jsme dva, kluk, který jede s 45, jede třeba v menším rozsahu nebo něco, nebo v jiném tempu, tak nemusí nutně trénovat jakoby hůř. Ale on trénuje jinak a zase všechno to ostatní z návaznosti na to bude jinak. Jak víme, ty se držíš celý rok dost jako ve formě. Nakonec si říkáš, že jsi měl 2,5 kg. Jo. A tohle jako ty jedeš, jo? Ten metabolismus je rozběhlej, máš to takhle nastavený. A je to pro tvůj standard životně normální. Já jsem třeba to mýval taky, jakoby vejš, ne takhle nikdy, ale taky jsem byl furt takový tréninky v tempu. Pamatuju si, jak jsem byl po mistrovství za 2005, jsem přijel, kluk se mnou šel nohy. A já jsem šel takový jako lehkej trénink, nebo lehkej, takový normální. Tyhle to byla intenzivní, že mě až si prdel, co nic nedělal. Protože máš mnohem intenzivní, než si vůbec uvědomuješ. Myslím, že to máš takhle. A taky to máš jako standard. Tak to, a někdo je takový, někdo ne. Ale někdo je takový jako melancholický, pomalejší jakoby celkově. A potřebuje to mít zase jinak. A vůbec to nemusí být méně intenzivní směrem k němu. Přesně jsou tak. To prostě jiný lidi. Že? A přesně tak. A tohle je to důležitý. Že to je, a to bych, tím bych to uzavřel. Že tam je vždycky hrozně moc proměnejch. Mm-hmm. A jako ten dobrý online trenér, i online, i když jsme je trošku to. A ten mentor, tak ten pracuje s tím, že hledá, a říká to Igor Kopček, že oni hledají vždycky klíč pro toho ideálního. A ten klíč může být pro každého úplně jiný. Ano, úplně. On velmi často takový je. A pořád se bavíme online, děláš už někým, s kým si jistý a usvědčí se ti, že víš, že oba víte, o čem je řeč. Takže lidi, hledejte klíč. Já jsem rád, že jsem tu měl konečně někoho, kdo je ukecanější než já. Lukáš. Nemyslel jsi mě, veď? Myslel mě. Určitě, Lukáše. Já to tušil. A
vy nás sledujte a my vám budeme dělat pořád takovej trošku jiný obsah, než normálně vidíte. Takže děkujem, že nás sledujete, dejte stejně odběr a stejně nás sledujte víc a víc, když se vám to líbí. Budeme moc rádi za sdílení na sociálních sítích, určitě nám to hodně pomůže k rozvíjení takových tak dalších edukativních videí. A hlavně tohle nikdo moc nechce dělat, že by se na to podíval z různých úhlů, tak my se o to trochu snažíme. Tak se mějte a užijte si prázdniny. Čau lidi. Čau.